Tak asi u hlouposti, anebo třeba u nepozornosti některých, protože když něco 10-15 minut vysvětluju a pak se mě ten žák třeba, že se zeptá úplně na to stejný, tak jako to se docela zaspomínám často. O čem jste se nejvíc při výuce v naší třídě zasmál? No, u pana Žalmana. Když přijde člověk do třídy a pan Žalman mu řekne, taky zas nasranej píšeme test. Není nasranej, stejně píšeme test. Já jsem něco řekl, píšeme test, řekne něco někdo jiný, píšeme test. Takže pan Žalman a Laura jak to má ráda. O čem jste se nejvíc při výuce v naší třídě zasmála? Já jsem se u vás zasmála, myslím si, docela často, že bych si vybavila nějakou konkrétní situaci, to teď úplně nevím. Ale asi nejvtipnější byly vždycky nějaký přežblokty anebo nějaký sprostý slova, který udali. O čem jste se nejvíc při výuce v naší třídě zasmál? To nešlo o tak, že jsem se smál. Smál jsem se vnitřně často. Zvláště když jste se snažili, dneska my se budu psát nebudem. Tak to jsem si řekl, no tak to zkoušíte, tak to. Ale všechny ty hodiny, co jsem strávil u vás, šestka byla horší, protože to Bčko bylo lepší v té šestce. Takže co vám bude ohledně naší třídy chybět? No tak budete mi chybět úplně všichni, to je jasný, protože jsem vám chodila vždycky ráda, cítila jsem se s vámi dobře a byla u vás zábava, takže prostě všichni. Můžu další? Můžu další. Co vám bude ohledně naší třídy chybět? To mi chybět celá třída. Každý jednotlivý, všichni dohromady a i každý zvláštní budete chybět. Co vám bude ohledně naší třídy chybět? Tak asi nejvíc konkrétně vy, protože už se tady pak neuvidíme. Takže co vám bude ohledně naší třídy chybět? Nic. Máte nějakou milou vzpomínku na naši třídu? Milou vzpomínku, já myslím, že těch vzpomínek je právě hodně, asi každá hodina, která proběhla a byla příjemná. Milou vzpomínku na naši třídu? Laura kýve hlavou, že ne, ale já se domnívám, že mám každý okamžik, který jsem s vámi strávil, je milou vzpomínkou pro mě. Máte nějakou milou vzpomínku na naši třídu? Nejste si úplně jistý, no, jestli máme nějakou konkrétní, to asi ne, ale vždycky si rád vzpomenu, když se třeba spolu všichni zasmějeme, anebo když tak nějak v třídě padne dobrá nálada a vy třeba dobře pracujete, nikdo si na vás nestěžuje, tak to je vždycky dobrý si vzpomenout. Máte nějakou milou vzpomínku na naši třídu? Vzpomínky byly skvělé, se týče vždycky, když jsme od ní vypadli, to znamená vodák.
a lyžák. Jo, tam prostě jste mimo ten ústav a tam se projevíte úplně jinak a tam se člověk asi nejvíc zasměje. Hlavně to vždycky bylo ten zvláštní vodák ke konci školního roku a tak nějak už teď byly známky uzavřený a už prostě byla taková pohoda a tam si fakt člověk odpočinul. Vodák vždycky pro mě byl taková dovolená týdenní. Ať si to nikdo nevnímá, ale prostě jsem vypadl z této školy, z těch starostí, které tady byly a byl jsem na starosti vás, aby se nikdo neutobil, ale já jsem si u toho národně odpočinul. Takže všechny kurzy, kde jsem byl, tak ty byly naprosto skvělé. Čtvrtá, dáte nám radu do budoucnosti, do života? Radu do života. Určitě mít nějaký životní cíl, zatím si jít a vytrvat a nikdy se nevzdat. A dál teda mít se rádi a mít rádi prostě sebe úplně se všem všude. Dáte nám radu do budoucnosti, do života? Určitě. Nikdy se nevzdávejte, jdete si za svým a nikdy nepřestaňte. Nikdy. Několika z vás už se to osvědčilo a platilo a v tom pokračujte dál. To určitě bych vám doporučil, ať si doděláte tu školu. A je poměrně jedno jakou, jestli ji pak změníte, protože v životě stejně jako já pak můžete dělat cokoliv, ať budete či nikoliv. A ještě bych vám taky teda poradil, ať si necháte občas poradit od ostatních, třeba od starších nebo od zkušenějších, protože když se vám to teďka třeba nezdá nebo tu radu nechcete přijmout, tak si za nějaký postupem času uvědomíte, že možná ten dotyčná měl aspoň něčem pravdu. Dáte nám radu do budoucnosti, do života? Jo, Kafka tady to momentálně není při tomhle rozhovoru, ale to bude slyšet. Pro boha nikdy nic nevzdávejte. Jaký máte vlastně nejlepší zážitek ze školních let? Nejlepší zážitek, nevím, ale nejtrapnější, tak ten vím rozhodně. A je to teda zážitek, kdy jsem šla po školní jídelně tady na gymnáziu a ohlížela jsem se za pěkným starším klukem a chtěla jsem na něj udělat dojem a jak jsem se otáčela, narazila jsem do stůl. Celá jídelná se na mě nebavila. Poslední. Jaký máte vlastní nejlepší zážitek ze školních let? Já jsem bych radši ani neodpovídal, protože to jsou věci, které se prostě nezdělují. Jaký máte vlastní nejlepší zážitek ze školních let? Tak ze základky asi úplně nějak jako ne, tam určitě taky se toho dostalo, ale já si nejsem tu na střední školu, když už jsem byl někde ve druháku, nebo ve třetíku, ve čtvrťáku, to už bylo nejlepší, protože když to tak nějak, už to tam dlouho zvládáte to, tak pak složení maturity, maturitní večírek, nebo třeba život vysokoškoláka, to je taky docela pěkný. Jaký máte vlastně nejlepší zážitek ze školních let? Ze školních let. Nedávno jsme měli, vlastně už to bylo loni, takže už je to zase o rok víc, měli jsme setkání ze základní školy, jak jste vy, 9, tak jsme měli my. Bylo to hrozný číslo, protože to bylo půl století, 50 let, což je jako hrozný. Ale do dneška si pamatujeme s klukama jeden takový průšvih, který jsme provedli. Když se vrátil jeden kolega, nebo svůj spolužák, ten jsme potom spolu seděli zbytek 9, tak se vrátil z lázní a on přidal takovou krásnou básničku. Naše heslo je a bude ulejovat se vždy a všude. Toto heslo v srdci mám a nic jiného nedělám. No a trafeně kdo to napsal a dali jsme to na chodbu za vitrínu. Po 2 dnech nastal velký poprav, to jsme si to dovolili, velké ušetřování. Takže jsme byli asi 14 dní každý vždycky po škole.
1, 2, 3, teď. A jedu nahoru. I've been trying to do it right. I've been living a lonely life. I've been sleeping here instead. I've been sleeping in my bed. Sleeping in my bed. So show me family.